My name is, for those who don't know me, my name is Jaya Sacinandan Prabhu-The. I joined ISKCON in 1991, late 1991, and have been basically around the world, traveling, sometimes aimlessly, sometimes with aim, mostly for preaching Krishna consciousness. Am I saying something wrong? Oh, sorry. Takže kdo mě neznají, já se jmenuji Jaya Sacinandan Prabhu-The, připojil jsem se do ISKCONu v roce 1991 a od té doby tak různě cíleně nebo bezcíleně cestuji po světě a hlavně se věnuji kázání. Since last, whatever, 2-3 years COVID started, together with my wife Nitya Manjari, we have entered Vanaprastha order. Zhruba poslední 2-3 roky jsme s manželkou vstoupili do řádu Vanaprasty. So we try to travel around and preach, talk about Krishna. Takže cestujeme, mluvíme o Krishnovi. So I think this is enough introduction. To by stačilo na úvod. What I would like to speak is something which is on my mind since like some years. Chtěl bych mluvit o tématu, které mám v hlavě už dost dlouho. Interesting enough, I was looking at my computer and I found files from 2006, 2007, exactly the same thoughts as I have now. Našel jsem v computer fily z roku 2006-2007 přesně o těchto tématech. So I thought maybe this should be the topic, since Sankirtan Prabhu asked me, what is the topic? Tak jsem si říkal, že možná tohle by mělo být to téma, takže co je to téma? And interesting enough, Srila Bhakti Maharaj was speaking very similar topic what I want to speak today, this morning. Co je zajímavé, tak Bhakti Maharaj dnes ráno mluvil o tom tématu, které je velmi podobné. So I titled this today's speech as the second wave of preaching in the West. Já jsem nazval tuto přednášku Druhá vlna kázání na západě. So to explain a little bit what does it mean is that it's not like people preached in the past, now nobody's preaching anymore. No, there are people preaching, but I'm talking about the wave of preaching. Takže abych to vysvětlil, to není tak, že dříve se kázalo a teď se nekáže, ale je to taková vlna toho kázání. If you read, Radha Damodar Vilas or the books Tamal Krishna Maharaj, Servant of the Servant, or some Satsarup Maharaj's diary of the 1970s, you will see that there was a whole wave of preaching. Když čtete ty staré knížky, jako je služebník od Tamal Krishna Maharaje, nebo ty další Satsarup Maharaj, ten deník, tak vidíte, že tam byla celá taková obrovská vlna toho kázání. Which means that there was not just one temple or two temples, but a whole country. The temples are opening, the books have been distributed, and the wave was increasing. Takže to nebylo, že se kázalo v jednom nebo dvou chrámech, ale v celé zemi, ve všech chrámech se rozdály knížky, kázalo se a ta celá vlna se zvedala a zvedala. And this wave lasted even until late 80s, even early 90s. A ta vlna ještě trvala do 80. let, začátku 90. And you can even see it if you look at the Sankirtan newsletter, there was going up, and then suddenly go a little bit down. So now it's a little bit going up slowly back. No a když se podíváte do toho Sankirtan newsletteru, tak vidíte, jak to šlo nahoru, potom dolů a teď se to znova zase zvedá nahoru. Like 80s, 90s, the Sankirtan rose very high, so many books were distributed. Then went a little down, and then since whatever 10-15 years it's going a little bit back. V těch 80. 90. letech to bylo velice nahoře a pak to šlo dolů a teď v posledních 15 letech se to zase zvedá. So I think, in my humble and not so humble opinion, that it is the time for the devotees of you can say, second generations to whatever that means at the moment. Meaning that devotees who initiated by Prabhupada disciple to step up, to take the challenge, to actually refresh the wave of Krishna consciousness. Takže podle mého skromného názoru dneska ta generace, vlastně ta druhá generace odaných by měla znovu povstat a teď je na čase právě znovu restartovat tu vlnu šíření vědomí Krishny. What would that exactly mean? A co by to znamenalo? That would mean that we have to personally, each devotee personally have to have this conviction
that I can do something for Prabhupada. To znamená, že každý oddaný osobně by měl mít uvnitř to přesvědčení, že já můžu udělat něco pro Prabhupada. We traveled recently in one place in one country, and I gave one lecture. After the lecture, a devotee came to me, a guest, and he said the following thing. Nedávno po jedné lekci v jedné zemi přišel po přednášce za mnou jeden host a zeptal se. It's nice that you're giving a lecture. Je pěkný, že dáváš přednášky. A very nice lecture. Velice pěkná přednáška. But are you going to create a revolution in the empire society? Ale dokážeš udělat tu revoluci v té bezbožné společnosti? So what are you going to do? What are you doing to actually help to create revolution in the empire's world? Co ty děláš, aby si vytvořil tu revoluci v tom bezbožném světě? And I was shocked, you know. Já jsem byl v šoku. I said, you actually have right. A já jsem říkal, ty máš pravdu. And then I started researching a little bit, and I found from the, of course, Maharaj actually quoted this verse. I also selected this verse today from 1:5:11 from the Bhagavatam. Takže jsem vybral, nebo Maharaj taky vybral ten verš 1:5:11 z Bhagavatamu. Yatak visargo janataga viplava. Tady tenhle verš je tak Bhag Visargo. When viplava means revolution, Prabhupada translated as revolution. Prabhupada to překládá jako revoluci. And so this literature is not meant just to be read and studied and make notes of it, you know, memorize very nice verses. Že tato literatura nemá být jenom čtená, studována, nemáme se jenom učit ty verše. This literature meant actually to distribute and to actually disturb people's sense gratification. Tato literatura má být rozdávána a má vlastně rozrušovat lidem smyslový požitek. This is another discovery. I have a couple of, I give a few times lecture in the rest of the Czech. And yes, we actually are meant to disturb common people's sense gratification. Jak už jsem říkal v některých lekcích nedávno, tak náš úkol je vlastně rozrušovat lidem smyslový požitek. Srila Prabhupada indeed was in the book called Diary of in the 70s from Satsvarup Maharaj. V té knižce diář 70. let od Satsvarupa Maharaj. Satsvarup Maharaj says, tam Satsvarup Maharaj říká, whenever you travel, he said, not just lecturing, but doing something concrete. Když cestuješ, tak bys neměl jenom dát přednášky, ale dělat něco konkrétního. And what is preaching? A co je kázání? Preaching is, Prabhupada says, because people are ignorant, we have to enlighten them. This is preaching. Prabhupada říká, protože lidé jsou v nevědomosti, my musíme osvítit. To je kázání. In another place, Prabhupada says, we have to tell people, this is not your home, don't try to be happy here. He says, this is Krishna conscious preaching. A na jiném místě Prabhupada říká, že máme říkat lidem, tohle není váš domov. Vy musíte se vrátit zpátky domů. To je kázání. So, to combine this, each devotee should actually try to understand that this is my legacy, my duty. Takže aby jsme to spojili, tak každý individuální oddaný by měl pochopit, že to je můj odkaz, to je moje povinnost. Satsvarup Maharaj also in the notes he quoted Prabhupada. Prabhupada says, "Don't try to be the proprietor of bricks and wood. This is not life." Prabhupada, Satsvarup Maharaj cituje Prabhupádu. Neskoušejte vlastnit dřevo a cihly. To je správné. No dřevo, no cihly. Žádné dřevo a cihly. So this is not life. To není život, říká. Preach. Kázejte. Of course, it doesn't mean that we should not have, buildings. To ale neznamená, že bychom neměli mít budovy. But meaning that we should not take the building to be our Krishna consciousness. Ale znamená to, že bychom neměli to chápat tak, že ta budova je naše vědomí Krishny. There's so many buildings in this world. V tomhle světě je tolik budov. There's so many temples in India. V Indii je tolik chrámů. Have you been to, when you leave Vrindavan going to Mathura, there's this Birla temple. Když jdete z Vrindavanu do Mathury, tam je Birla chrám.
Very beautiful temple. Velice nádherný. But nobody goes there. Ale nikdo tam nechodí. Because there's no spiritual substance in it, just a nice building. Tam není žádná duchovní podstata, je to jen pěkná budova. So the point is not to have a building, but the point is to actually have a soul of the building which is preaching. Takže je v tom, že ta budova musí mít duši a ta duše to je kázání. Many times when we go to some Western temples and you go to the temple Guru Puja Mangala Arati, there's like one person, 2, 3, 4. Hodněkrát, když na západě jdete do chrámu na Mangala Arati Guru Puju, tak tam je 1, 2, 3 oddaní. So those who, of course, you are mostly from Czech, but those who live in the more west from here, it looks like this is normal, you know. Two devotees Mangala Arati, Haribol, Haribol is normal. Takže samozřejmě vy jste z Česka, ale když jdete víc na západ, tak tam je to jako normální, tam 1, 2 oddaní na Mangala. But this should actually bother us. Ale ve skutečnosti by nám to mělo vadit. Everything which is not, how to say, functioning according to Prabhupada's mood or Prabhupada's ideas should bother us. Všechno, co nefunguje podle Prabhupádovy nálady nebo Prabhupádových pokynů, tak by nám mělo vadit. I was once in Vrindavan many years ago, and there was at that time picture of Prabhupada. Now, when it's opposite of Samadhi, there was just empty space. There was no museum or whatever it is. Dávno jsem byl jednou ve Vrindavanu a tam naproti Prabhupádově Samadhi je takový prostor a tam byl obrázek Šrily Prabhupády. And there was a picture of Prabhupada sannyasa and behind his heavy sannyasis, disciples. Tak tam byla fotka Prabhupády s dandou a za ním ty sannyasini, jeho žáci. So I prayed to Prabhupada, please make me one of these people who walk behind you. Tak já se modlil Prabhupádovi, prosím tě, udělej ze mě jednoho z těch lidí, kteří jdou za tebou. You know, and sometime later I was actually thinking, what does it mean to be one of those people who walk behind Prabhupada? No, pak jsem si po čase přemýšlel, co to znamená ve skutečnosti být jeden z těch, co jdou za Prabhupádou. What does it exactly mean? Co to přesně znamená? So the conclusion came as I was listening Prabhupada's memories. No a když jsem naslouchal Prabhupádovi vzpomínkám na Prabhupádu, tak mi přišel závěr. And the speech was given by Guru Kripa Das. Tam mluvil Guru Kripa Prabhu. So he said when he was a young devotee, he was just always observing all these big sannyasis around Prabhupada. On řekl, když byl mladý oddaný, tak pořád pozoroval ty velké sannyasiny okolo Prabhupády. And he was thinking, I want to be one of them. A si říkal, tak já chci být taky jeden z nich. How do I become one of these, guys behind Prabhupada? Jak se můžu stát jedním z těchto lidí za Prabhupádu? He said, I was observing. Říkal, já jsem pozoroval. And then he understood. Whoever did something extraordinary for Prabhupada, opened temple somewhere, Prabhupada wrote letter to him. A pak pochopil, že kdykoliv někdo udělal něco výjimečného pro Prabhupádu, třeba otevřel chrám, tak Prabhupáda mu napsal osobní dopis. So him and another devotee, they just went to South India. Tak oni ještě s jiným oddaným odjeli do Jižní Indie. And opened a temple. A otevřeli tam chrám. And opened another temple. A ještě další chrám. And he said the letters start coming from Prabhupada. A potom řekl, no a pak mi začaly chodit dopisy od Prabhupády. So this is what I understood. This is actually the key of how can I become one of those guys walking behind Prabhupada. Tak já jsem pochopil, že tohle je ten klíč k tomu, jak se stát jedním z těch, co jdou za Prabhupádou. To do something for Prabhupada. Udělat něco pro Prabhupádu. There's so many projects we can do for Prabhupada. Tolik projektů, které pro ně můžeme udělat. So many temples which are waiting for us to be opened. Tolik chrámů, které čekají, abychom je otevřeli. So many wonderful cities. Tolik úžasných měst. So many people waiting to come to the Sunday feast. Tolik lidí čeká, aby mohlo přijít na Sunday feast. Particularly in Czech, we have wonderful cities like Písek, Plzeň, wonderful places, man. And when I went first time to Písek, I said, you don't have a temple in Písek. This is amazing. Tady máte v Česku mnoho úžasných měst, jako je třeba Písek, Plzeň. My jsme tam jednou byli na Nahráno a jsem si říkal, no proč tady neotevřete chrám? Plzeň, no temple Plzeň. Žádný chrám není v Plzni. České Budějovice. V Českých Budějovicích nic není. So many other things, so many different projects. Tolik různých projektů se může. So much prasadam, so much kírtan we can do. Tolik kírtanů, tolik prasada můžeme. We can organize band, traveling, like a traveling tour.
Můžeme zorganizovat skupinu, která bude cestovat. And so on and so forth. Srila Prabhupada also said that we should have a Ratha Yatra in every town in this country. You know, he spoke about one country. Srila Prabhupada taky řekl, že bychom měli dělat Ratha Yatru v každém městě v té určité zemi. So imagine how much work is that. Tak si představte, kolik to je práce. Because since the old, you can say all the days from the 80s and 90s, which was this wave going, not much has been changed. Protože od té doby, z těch 80. 90. let, kdy tady byla ta vlna, tak od té doby se mnoho věcí nezměnilo. You know, one big thing is this, obviously, this wonderful place. A tady vidíme, jedna věc je tohle úžasné místo. It's actually, I'm not, you know, now flattering, but this is like the most amazing place I've seen in long time, 20 years. Já nechci jako lichotit, ale tohle je nejúžasnější místo, které jsem viděl v posledních 20 letech. And how does this place appear? It just comes from the heart of a devotee. A jak se to místo zjevilo? Pochází to ze srdce odaného. The devotee hear the instruction of spiritual master and thinks, I can do this. Oddaný si vyslechne pokyn duchovního mistra a řekne si, mohu to udělat. I'm not qualified, but I can do this. Nejsem kvalifikovaný, ale můžu to udělat. And I don't care if I'm qualified or not. A nezajímá mě, jestli jsem kvalifikovaný nebo ne. Some years ago, you know, many years ago, 20 years ago, I had some discussions in Vrindavan with some devotees. Před 20 lety jsem měl nějaké diskuse ve Vrindavanu s oddanými. And they say, unless you're pure devotee in your heart, unless you're level on Baba, how can you give Krishna to others? A oni řekli, když nejsi na úrovni bhávy, pokud nejsi čistý oddaný, jak můžeš dát Krishnu ostatním? You have to stay in Vrindavan and purify yourself, do bhajan, you know. Then when you become perfect, then you can go to the West and give Krishna. Musíš zůstat ve Vrindavanu, dělat tady bhajan, očistit se a potom můžeš odjet na západ a dávat Krishnu. But this is not at all according to the Prabhupada's conclusions. Tohle není podle závěru Šrily Prabhupády. According to Prabhupada's conclusions, anybody can preach. Podle Prabhupády každý může kázat. Indeed, nobody feels qualified to preach. Nikdo se necítí kvalifikovaný kázat. Even Srila Prabhupada didn't feel qualified to preach. Ani Srila Prabhupada se necítil kvalifikovaný ke kázání. You know, we see in this Jaladutta diary, he says, I am most unfortunate beggar. V Jaladutta diáři píše, já jsem nešťastný, nejvíc ubohý žebrák. If you want me to dance, please let me dance. Pokud, Krishno, chceš, abych tančil, tak prosím, ať tančím. So this should be our meditation. I'm completely unqualified, but I'm shamelessly doing things because my Guru Maharaj wants me to do it. Takže to by měla být naše meditace, že já jsem naprosto nekvalifikovaný, ale tady nestydatě dělám ty věci, protože můj duchovní mistr to chce. And as for our own internal life, you know, to become very advanced devotee. As far as our internal life. A co se týče našeho vnitřního života, Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur says, tak Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur in his Vaishnava Ke, who is a Vaishnava? V knize Vaishnava Ke, kdo je Vaishnava? Says internal kirtana prabhave smarane haive sekale bhajana nirjana sambhava. Internal remembrance or smarana can occur by the power of kirtan. Říká, že vnitřní vzpomínání nebo smarana se může stát možným pomocí kirtanu. So we cannot make progress unless we actually preach. Takže my nemůžeme dělat pokrok, pokud ve skutečnosti nekážeme. So this is the life and soul of every devotee. Takže to je život a duše každého oddaného. And therefore the preaching, the second wave, has to come from each of our own hearts. Proto ta druhá vlna kázání musí vyjít z našich vlastních srdcí. We should feel like I have to actually something to do. Měli bychom cítit, že já musím něco udělat. It's nice that I'm coming to the festivals and I'm listening lectures online, but I actually have to do something. Je pěkné, že chodím na festivaly a že poslouchám online přednášky, ale já musím něco udělat. So many these wonderful things we can do. Tolik úžasných věcí můžeme dělat. Which brings another thing which I see as you can say prominent lately in the Western world. Což mi přivádí další věci, kterou vidím, že je v západním světě prominentní v nedávné době. And this is called, I call it at least, celebrity culture. A já to nazývám kultura celebrit.
You know, I was talking yesterday to one devotee and he said, yes, we measure the festival, how good is festival, how many sannyasis came. Včera jsem o tom mluvil s jedním oddaným a on říkal, že my poměřujeme kvalitu toho festivalu podle toho, kolik tam přijelo sannyasínů. How was the festival? 6 sannyasis came. Wow, wonderful. Kolik tam bylo sannyasínů? 6, no to je úžasné. You know, I'm not, undermining, of course, the presence of the great souls. Samozřejmě já tady nepodminovávám přítomnost velkých duší. But I'm saying the culture should be, yes, I'm going to the festival to celebrate Krishna. Ale my jsme měli mít takovou náladu, že ano, já jedu na festival, abych tady oslavoval Krishnu. And also to hear from the great souls. A abych taky naslouchal od velkých duší. But whether the great souls are there or not, I will actually go to celebrate Krishna. Ale ať už tam ty velké duše jsou nebo ne, tak já tam jedu, abych oslavoval Krishnu. Once one devotee told me, he's organizing big festival. Jeden oddaný je organizátor velkých festivalů. And he said, I have to call such and such Swami, very famous Swami. Tak já musím zavolat tomuhle svámimu, on je slavný Swami. And I said, wow, it's a little bit difficult to get to this Swami. He's very famous, he's traveling, he's wanted all over the world. Já jsem mu říkal, no to bude těžký ho sem dostat, on je slavný, cestuje po celém světě. And he said, I have to bring him. On říkal, ne, ho sem musím dostat. Because if he comes, protože když sem přijede, the money will come. Tak přijdou peníze. You know, the organizer think if this big name comes, then more people will come, so he'll have more money as an organizer. Ten organizátor si myslel, že když tady bude ten sannyasi, tak přijede víc lidí a já získám víc peněz. So this culture thing needs to go away. Takže já myslím, že tento druh kultury musí pryč. And this has come from the culture of value. A tohle přichází z kultury hodnot. In the old, when you read Prabhupada's, old Prabhupada's memories of Prabhupada's, all the, again, Radha Damodar Vilas, for Servant of the Servant, all these old books you can say from the old days, the culture was who is the best servant. Když čtete všechny ty staré knihy o historii Iskonu, ty Servant of the Servant a tak tam vždycky je ten bod, že hlavní bylo, kdo je nejlepší služebník. And who takes the most responsibility for Krishna. A kdo přijme největší zodpovědnost pro Krishnu. Completely unqualified people said, yes, I will do for Prabhupada. Úplně nekvalifikovaní lidi řekli, ano, já to udělám pro Prabhupada. Prabhupada sent this devotee very young, I think he was 17 years old, to South Africa. Go and preach in South Africa. 17, alone. Prabhupada poslal 17letého oddaného kázat do Afriky samotného. Imagine, everybody 17 here. Je tady někomu 17? Prabhupada says, and that time South Africa had a secret police who would arrest you, put you in jail. A v té době, když tam byla v té Jižní Africe tajná policie, kdyby vás chytili, tak nás tady zavřou. And when they heard that some American came and speaking something, they were chasing him to arrest him. Takže kdyby se dozvěděli, že tam nějaký Američan něco tam káže, tak by ho zavřeli. But he didn't care for Prabhupada. Ale jeho to nezajímalo, dělal to pro Prabhupádu. We don't care. Nás to nezajímá. So this culture should come back. Takže tahle kultura by se měla vrátit. The culture is, I don't care, I will do this for Prabhupada. Kultura, mě to nezajímá, já to udělám pro Prabhupádu. And my value is the service. A moje hodnota je služba. And I will value those who do service. A já si budu vážit těch, kdo dělají službu. And I will value those who take responsibilities. A budu si vážit těch, kdo berou zodpovědnost. And I will try to assist them. A pokusím se jim pomáhat. How can I assist you? Jak ti můžu pomoct? What can I do? Co můžu dělat? Nowadays it's a bit like, the speaker comes and we all wait, and he comes give lecture, we all applaud, we give a little envelope, and everybody goes home very happily. And it's all wonderful. Dneska to funguje tak, že přijde ten přednášející, dá úžasnou lekci, my mu zatleskáme, dáme mu obálku s příspěvkem a tak šťastně jdeme domů. Responsibility, duty. Takže zodpovědnost, povinnost. Burden for Prabhupada. Přijmout nějakou břemeno pro Prabhupádu. Whoever has taken some project, I don't know, maybe Sankirtan Prabhu is a little different, but for me, every time I started something, I think like, I cannot do this.
Každý, kdo přijme začne dělat nějaký projekt, tak když to začne, tak najednou si uvědomí, že já to nedokážu dělat. This is too big for me. I don't know how you're gonna make it. To je strašně obrovský, já nevím, jak to uděláme. And then Krishna sends here help, and then suddenly everything works all right. A najednou Krishna pošle pomocníky zleva zprava a všechno funguje. And then you say, how is there more burden, more thing for me? I can take it. A pak řeknete, no tak dejte mi ještě větší břemeno, já to nějak zvládnu. So, this is like a call for action to all the devotees of the second, third, fourth, or whatever generation we are. Takže to je taková výzva pro akci, pro oddané z druhé, třetí, čtvrté generace. Because this is the way to make advancement. Protože toto je způsob, jak dělat pokrok. You know, nowadays we have many, not in negative way, retreats, or seminars, or this is a wonderful thing. V dnešní době máme spousta různých takzvaných retreatů a seminářů a to je samozřejmě úžasné. Prabhupada says here, in the Srimad Bhagavatam 3.23.7. Prabhupada říká v Bhagavatamu 3.23.7. For spiritual achievement, the easiest path is to take shelter of a bona fide spiritual master and to serve him with heart and soul. Že pro duchovní pokrok je nejlepší přijmout útočiště u duchovního mistra a sloužit mu srdcem a duší. This is the secret of success. To je tajemství úspěchu. That's it. To je vše. You just imagine when you go home and there's one room and Prabhupada stays in your apartment or your house. Představte si, že se vrátíte domů a tam je nějaká místnost a tam vidíte, že tam je Šrila Prabhupada. You knock at the door. Zaklepete na dveře. And you can hear the voice. Yes. Uslyšíte ano. Prabhupada. Prabhupada. You open the door. Otevřete dveře. Prabhupada is writing something. Prabhupada tam něco píše. And he lift up his head. Zvedne hlavu. And he look at you. Yes. A řekne ano. What are you going to say? Tak co řeknete? You say, Prabhupada, today I distributed, 42 books. Řeknete, Prabhupada, dneska se rozdal 42 knih. Prabhupada, today I went to the mayor of Pisek and I asked him, do you have any piece of land maybe for the Hare Krishna temple? Nebo Prabhupada, dneska jsem byl za starostou Písku a zeptal jsem se, jestli má nějaký pozemek na Hare Krishna chrám. Prabhupada, I'm thinking, how can I collect more money? Maybe we can buy more land to attach to the farm. Nebo Prabhupada, dneska jsem scháněl peníze, abychom koupili více pozemků k farmě. Prabhupada said, very nice, very nice. Prabhupada řekne, no to je moc pěkný. Because we see also, I remember one memory of Prabhupada, when one devotee wanted to talk to Prabhupada, didn't have anything to say. And he knocked at the door and he opened, he said, Prabhupada! Jako jsem slyšel zase ty vzpomínky na Prabhupada, tam nějaký odaný říkal, že chtěl strašně mluvit s Prabhupada, ale nevěděl, co mu má říct, tak on zaklepal a řekl, Prabhupada. And Prabhupada said, yes. Prabhupada řekl, ano. And the devotee was... A ten odaný byl... Nothing to say, he walked out. Ten odaný nevěděl, co říct a odešel. We want to be that person to knock at the door and Prabhupada open to have to say something. Takže my chceme být ten, kdo, když zaklepe na Prabhupádu, tak potom máme mu co říct. And this is another, which was, you can say, culture in the 70s and 80s, which is also lost nowadays. Tak to byla zase další kultura v těch 70. 80. letech, která je dneska ztracená. And this is the culture of numbers. A to je kultura čísel. Prabhupada was very much into numbers. Prabhupada měl rád čísla. And nowadays we say it's devotion. It's devotion, yes, but there was once just digression. Je to, dneska říkáme, jako, tak hlavně je ta oddanost, ale... There's in the book called All Glories to the Sankita Devotees. Abych se vrátil, tam je jedna kniha, která se jmenuje Sláva Sankita oddaný. And the letter to the disciple, Guru is writing letter to the disciple. A tam Guru píše dopis žákovi. I assume who was the disciple, but I'm not going to say. Já asi vím, kdo byl ten žák, ale neřeknu to. And he said, you said that this marathon, you want to distribute just books from your heart to please Prabhupada without counting them. A tam píše, tak ty jsi řekl, že tento maraton budeš rozdávat knihy, abys potěšil Prabhupádu a vůbec ty knihy nebudeš počítat. You just want to distribute books out of devotion. Budeš rozdávat ty knihy jenom z oddanosti. This is very nice. No to je moc pěkný.
you know, your servant Guru such and such. P.S. But don't be less than third place. Takže tam byl potom podpis, to je velice pěkný, guru ten a ten, ale pak tam bylo ještě PS, nebuď níže než na 3. místě. So Prabhupada is very much into numbers. You know, we should just read Prabhupada, you know, Transcendental Diary, very much into numbers. Takže Prabhupada mě rád čísla, když čteme ten transcendentální diář, tam to pořád vidíme. No, Prabhupada says, please help me, I want to open 108 temples. Prabhupada tam říká, prosím pomožte mi, chci otevřít 108 chrámů. You know, he could say, oh, please, your devotion. No, open 108 temples. Neříkal tam, vaše odanost, ne, říkal, otevřete 108 chrámů. When somebody would distribute books, he would say, double it, next year, double it. Když někdo rozdal knihy, on říkal, tak příští rok dvojnásobek. I mean, imagine, I don't know if you try to double it. So I try as when I was distributing books. It's hellish. Jako, tak isn't it? Vy to znáte, jaký to je. Zkuste si rozdat 2x tolik, to je opravdu těžký. Sorry, first time I did 20 big books on the street. No, poprvé, když jsem rozdal 20 velkých na ulici. Yes, you know. Tak jsem si říkal, jo. But I said, no, tomorrow I have to bring 40 because Prabhupada says double it. No, ale tak jsem si říkal, no zítra musím 40, Prabhupada říká zdvojnásob. Struggle and struggle and struggle, you know. Tak jsem si zápasil. But Prabhupada wanted double it and double it and double it and double it indefinitely. Ale Prabhupada chtěl zdvojnásobit až do nekonečna. So meaning we have to have this mentality. Znamená, že musíme mít tu mentalitu. One temple, we want to open second temple. One farm, open second farm. Máme jeden chrám, musíme otevřít další chrám. Máme jednu farmu, musíme další farmu. Second farm. Oh my. Druhou farmu. Prabhupada wanted this. A Prabhupada to chtěl. We want to please Prabhupada. Chceme potěšit Prabhupada. You know, there's so many. Prabhupada says the first thing is enthusiasm. Prabhupada říká, nejdůležitější je nadšení. Don't be dead. Nebuďte mrtvoli. This is such a heavy statement. Tak tvrdý výrok. I mean, he said something about his godmother as well. I don't want to repeat this. About being dead. Jo, říká něco o těch mrtvolách. He said, the Prabhupada says, you have to work more than me. Prabhupada říká, vy musíte pracovat víc než já. In some other place, Prabhupada says, you have to have 10 times more disciples than I have. Někde Prabhupada řekl, ty musíš mít 10krát víc žáků, než mám já. Not that, you know, we should now, I want to be a guru, but the point is, they're not disciples, but they're followers. Ne, že teď se budeme řícat guruem, ale my jsme ty následovníci. Followers of Prabhupada standards. My jsme... Sorry? Those who follow Prabhupada standards. Aha, my jsme ti, kdo následují Prabhupadovy standardy. Prabhupada says, anyone who has life, he can preach. Prabhupada říká, každý, kdo má život, může kázat. Now I will say this. I say to my God brothers, you are all dead. A teď já říkám mým duchovním bratrům, vy jste všichni mrtví. You have no strength, no life. Vy nemáte žádnou sílu, žádný život. What have you done? Co jste udělali? You know, not to, of course, we respect all the devotees, but the point is here is Prabhupada again, it's the numbers. What have you done? How many temples have you opened? Samozřejmě my jako ctíme všechny oddané, ale bod je v tom, že Prabhupada se ptá zase po těch číslech, co jste udělali, kolik jste otevřeli chrám. Because preaching means hard work. Protože kázání je tvrdá práce. You know, Madhusudan, every day, excuse me, how are you doing? And then somebody, we talked about this the other day, somebody joins and then he's like all puffed up and you have to listen all the garbage, you know, from the new bhakta and you think, oh man, again, you know. Že tady Madhusudan chodí na ulici a dobrý den a pořád oslovuje lidi a pak přijde nějaký nový bhakta a on musí poslouchat od něj všechny ty nesmysly. That they know everything. A on je nafokaný a všechno ví. I was once cooking halal and one bhakta came and said, I wouldn't put semolina, I would put peanut butter, it would probably much better. Já jsem jednou vařil a přišel za mnou nějaký nový bhakta a říkal, no já bych tam tu krupici nedával, já bych tam dal burákový máslo a to bude mnohem lepší. I said, man, there's a recipe for hundreds and thousands of years
given by Prabhupada, and here is Bhakta Scott, he thinks he can change this. Tohle je recept, který je 1000 let starý a vážil do Prabhupáda a teď přijde nějaký bhakta a chce to měnit. But we tolerate for preaching for Prabhupada. Pro kázání, pro Prabhupádu to tolerujeme. People offending us constantly in the street. Lidi na ulici nám neustále nadávají. We tolerate, yes. Have a nice day. Tolerujeme, ano, mějte se hezky. Thank you, have a nice day. No, dobře, mějte se krásně. Police, we just had a padayatra. The management kick us out from one hall. Go to another, yeah, Hare Krishna, go to another hall. Jako teď na padayatře nás vyhodili z nějakého místa, kde jsme měli ubytován. Běžte jinam, Hare Krishna. Okay, Hare Krishna, Vanchakalpataru. Tak jo, Vanchakalpataru. So, Prabhupada says, we have to work. Prabhupada říká, musíme pracovat. That is preaching. To je kázání. You don't think a preaching is easy going. Kázání není snadné. Eating, sleeping, and sometimes chanting Haribol. Jíst, spát a někdy zaspívat Haribol. We're so lazy you don't even chant all the time Haribol. Sometimes Haribol. Vy jste tak líní, že ani pořád nespíváte Haribol, jenom někdy. This is not preaching. To není kázání. We must be ready to implant Krishna consciousness ideas throughout the whole world. My musíme být připraveni vlastně rozšířit vědomí Krishny po celém světě. And for the end, it's only 25, for the end, there's also objection that people said, but people nowadays are not the same as in the old days. No a na závěr někdo má, nebo někteří lidé namítají, že lidé nejsou stejní, jako bývali dřív. This is true. To je pravda. But instead of using mantra stay high forever, we can use some other mantra. Ale místo, aby jsme používali určité mantry, jako třeba stay high forever, tak můžeme použít jiné mantry. Prabhupada says we have to tax our brain to bring people to Krishna consciousness. Prabhupada říká, že musíme si lámat hlavu, jakým způsobem přivést lidi k vědomí Krishny. And also people will be attracted by our purity. A taky lidi budou přitahováni naší čistotou. This should not be underestimated. To by se nemělo podceňovat. You know, nowadays also, there's so many objections. In the old days was different, now it's different. No, it's the same. It's the purity actually which ultimately brings people to Krishna consciousness. Že někdy lidé říkají, dřív to bylo jiný a dnešní době už je to jinak, ale ne, ve skutečnosti je to ta čistota, která přivádí lidi k vědomí Krishny. Purity in following the principles. Čistota v následování zásad. And the most importantly, purity in following the spiritual master. Co je nejdůležitější, čistota v následování duchovního mistra. Purity in the following the orders of the spiritual master. Čistota v následování pokynů duchovního mistra. You know, we may not have success for 50 years, 60 years, and then success will come. Třeba nebudeme úspěšní 50, 60 let, ale najednou úspěch se dostaví. And you can see, in the examples of some senior devotees for many years. Vidíte příklady určitých starších oddaných, třeba kteří dlouho to dělali. Struggling, this, that, and more, and the more you struggle, somehow the things are increasing. Zápasili dlouho a čím více zápasíte, tak tím se ty věci zvětšují. So ultimately we do not need to do anything new. Takže my nemusíme dělat nic nového. We have to do the same old. Děláme ty stejné staré věci. But we have to do it. A musíme je dělat. And if you do it, then Krishna will give you the results. Když to budete dělat, tak Krishna vám dá výsledky. So to come back to again, each of us, each devotee who is sitting and not sitting, who is watching or not, whatever, has to come from their own hearts. Okay, I'm responsible to do something for Prabhupada. Takže každý, kdo tady sedí nebo kdo to poslouchá, tak musí ze svého vlastního srdce přijít s tou inspirací, že já musím udělat něco pro Prabhupada. I don't want to be the audience anymore, publikum. Já už nechci být jenom publikum. I'm sitting and watching a wonderful speaker, and then I go my home and I feel very good about myself. Já tady sedím, poslouchám úžasného přednášejícího, pak jdu zase domů. We should rather pull our sleeves. Měli bychom si vyhrnout rukávy. You know, when you wash dishes sometimes in a sink full of dirty dishes and all this grease, and somebody has to actually pull the sleeves and put their hands in there. Jako když někdo má nádobí, který je špinavý, mastný, tak ve dřezu, tak on si vyhne ty rukávy a musí tam strčit ty ruce. This is what we should do. A tohle bychom měli udělat. And then we'll have a wonderful movement.
Pak budeme mít úžasné hnutí. You know, even if we don't agree with each other, you know, it's Kali Yuga. We cannot expect utopia. Everybody loves, you know, tigers and deer kissing. You know, this is not going to happen. I když se nemusíme mít všichni rádi, jako nemusíme očekávat utopii, že tygři a laně se budou objímat. We have our own egos and this leader doesn't like this leader or whatever. Máme své ega a tenhle lídr nemá rád tamtoho lídra. But the movement will go on. The wave of the Krishna conscious movement will go on. Ale to hnutí, ta vlna bude pokračovat. And this is what counts. A to je to, co se počítá. This is just the beginning of my public, how to say, addressing what is in my heart since many years. Tak tohle je jenom začátek toho, co jsem chtěl říct, co mám v srdci už hodně let. And I hope that this will, you know, find place in somebody else's heart. A doufám, že se to uchytí v srdcích někoho jiného. And then we can actually start doing something. Pak můžeme něco začít dělat. Thank you very much for your attention. Děkuji vám za pozornost. Srila Prabhupada ki Jaya. Now, would you like to ask anything or comment anything? Chce se někdo na něco zeptat nebo dát komentář? If you're senior devotee. Nějaký starší ode mě? If you're senior devotee to comment, I mean, this is my point. Když je někdo starší odaný, tak ten má právo komentovat. Because it's not really according to the Vaishnava etiquette, the junior comments. Protože podle vaishnavské etikety není správné, aby mladší odaný dával komentář. Junior is asking a question. Mladší se mohou ptát na otázku. And seniors can comment. A starší mohou komentovat. Thank you. Děkuji. I am just thinking about this Srimad Bhagavatam, where is mentioned that the Kali Yuga, somebody who is grihasta, he is hero, you know, when he can maintain family and so on. So sometimes we can think and appreciate that to be grihasta in this Kali Yuga age and to maintain family, but not only materially but spiritually, to rise up children in Krishna consciousness. So this is already some project, you know. So and yeah, I just have this thought, you know, that it's not easy for such grihastas to make more, you know, sometimes because this environment it's becoming like very more hostile. Yeah. Takže já si to pokusím nějak přeložit, že je řečeno, že v Kaliuze, když někdo dokáže jenom udržovat rodinu, tak je už velice úspěšný a udržovat rodinu, že je hrdina. A když někdo udržuje rodinu, tak to musí dělat hmotně, ale zároveň i duchovně, takže vlastně to už samo o sobě je velice náročné všechno, takže někdo si může říct, že vlastně už nedokáže dělat nic víc, že už prostě navíc nemá. Yes, that's why we have 4 ashrams, not only one. Ano, proto máme 4 ashramy, nejenom jeden. When we are 50 or 60, když nám je 50, 60, they say, okay, kids are grown up, now is my time. Tak děti vyrostly, OK, teď je můj čas. My dear wife, Hare Krishna. Moje drahá manželko, Hare Krishna. Are you coming with me? Jdeš se mnou? I'm going out. Já jdu ven. To preach Krishna consciousness. Kázat vědomě Krishny. And you know, whatever the situation is. Cokoliv, jakákoliv je ta situace. And when somebody is a brahmachari also, a když někdo je brahmachari, they should go out and preach. Měli jít kázat. Take responsibility. Vzít zodpovědnost. I mean, many devotees I know who took responsibility. You know, when I was, I think I opened first temple when I was 26. Jako, já jsem otevřel první chrám, když mi bylo 26. 5 years in the movement. Byl jsem tehdy 5 let ve hnutí. I didn't know anything about anything. Nevěděl jsem skoro nic. But my guru asked me to do it, and I said, but how? I don't know how to do it. He said, just go and do it. Můj guru mi řekl, abych to udělal, a já jsem řekl, že nevím jak, a on řekl, no jenom to udělej. So, we should just do it. Tak bys to měl udělat. My point is not to, you know, again, undermine whatever you said, you know, it's true. But my point is to culture should be this, responsibility for Prabhupada. Responsibility for Prabhupada. Já to nechci nějak podminovat, co si říkal, ale naše kultura by měla být tahle, vzít zodpovědnost pro Prabhupada. Not a spectator. Neměli bychom být jako divák. I think there's a spectator culture. Myslím, že my máme dneska takovou kulturu diváků. Divák?
divák. You know, you just watch. Že se jenom díváte na vědomí Kršny. You live your life, your Krishna consciousness is some backdrop somewhere there, it's very nice. Žijete svůj život a jako pozadí máte prostě vědomí Kršny a je to moc hezký. Anything else? Sacinandan Prabhu? Would you like to add something? I was just wondering, what did it lead to when the devotee came to you? What they are going to do practically? So what was your? I'm sorry? What the devotee who came to you? So what you are going to do actually? And yes. You said, okay, you are right. So what actually? How it continued? It's still going on. Ta otázka byla, když ten oddaný tady Prabhu oslovil s tím, že jsou ptá, tak po té přednášce přišel za ním a říkal, tak co teď budeš ty dělat prakticky? I'm still, first of all, my personal thing, I'm looking around for places that I could actually do something. Že jak to pokračovalo, takže odpověď je, že já osobně teď hledám nějaké místo, kde bych mohl v tom pokračovat, něco začít. To start somewhere. Abych něco začal. So I have a plan A and I have a plan B. Že mám plán A a B. So let's see. We'll see next year. Tak uvidíme za rok. Otherwise, so much appreciate this talk about taking responsibility for Prabhupada. It's needed so much. Yes. To velice potřeba, velice oceňuji to, co tady Prabhu říkal, přijmout zodpovědnost pro Prabhupádu. Because otherwise it's looking like people who took responsibility, they did it only because they greedy for power. Jinak to vypadá, že ty lidi, co přijali zodpovědnost, tak někdo si může říkat, že oni to udělali jenom proto, že byli chtiví pomoci. But there are people in mode of passion, you know. These are people passionate, you know. They have to get some results, so therefore they're leaders. To jsou takový vášniví lidi, kteří potřebují výsledky, tak proto jsou teďka lídři. Oh, we have to take responsibility. We have to. My musíme přijmout zodpovědnost. Whoever we may be. Kdokoliv jsme. And then only then the second wave of ISKCON will happen. A potom a jedině potom se může vzedmout ta druhá vlna kázání. I was reading the Sankirtan scores, if you don't mind a few more minutes. Já jsem četl ty Sankirtanové výsledky. Yes, Sankirtan scores, book distribution scores from 1990. Tady jsou výsledky rozdávání v roce 1990. Europe has distributed 2,600,000 books. Evropa 2,600,000 knih. And Asia, all Asia, including India, 485,000. A celá Asie i z Indie 485,000. Imagine, nowadays it's like a huge difference. Dneska je to úplně jinak. Germany, 700,000 books in 1 year. Německo, 700,000 knih za rok. Italy, 400,000 books. Itálie, 400,000 knih. Switzerland, 370,000 books. Švýcarsko, 370,000. And then 1994, first time on the list, Czech Republic, Czechoslovakia. 1994 poprvé na žebříčku Československo. Anybody knows? Každý ví, kdo ví kolik? 160,000 books. 160,000 knih. Wow. In 1995, a v roce 95 Czechoslovakia or Czech Republic, 155,000. Česko 155,000. So I calculated how many 155,000, how many books a day has been distributed. Takže já jsem to spočítal, kolik to bylo, vlastně těch 155,000, kolik to je knih na den. 500 books a day. To je 500 knih denně. This is like a power. To je síla. This is amazing. To je ohromující. And nowadays, 2019, before COVID, a dneska 2019 před covidem, India has distributed 7 million books. Indie rozdala 7 milionů knih. Germany 50,000. Německo 50,000. Czech Republic 47,000. Česko 47,000. And Switzerland 10,000. A Švýcarsko 10,000. So we want to, get it back. To chceme vrátit, jak to bylo. Then we sit here, we meet after 5 years here, and all the Sankirtan devotees from traveling and shaved and isn't it? The Sankirtan devotees are so like, you meet them as Haribol Prabhu,
Pak se tady setkáme za 5 let, všichni Sankirta odaný, prostě nadšený, Haribo, prostě přijme. Nava Gókula Prabhu, 27,000 points in 1 month. A potom čteme Sankirtanu výsledky, Nava Gókula 27 000 bodů za měsíc. You know, imagine you have like 50 guys or 100 people doing these books. A potom tady máte třeba 50 oraných, kteří budou takhle rozdávat. And internet preachers who have like 2 million views. A internetoví kazatele 2 miliony shlédnutí. This is what we want to have, you know. Then we meet here, you know, the kírtan and roof is somehow shaking, you know, from so much ecstasy. Tohle to my chceme, a pak se tady sejdeme a potom střecha se tady bude otřásat tou extázu. So they have to repair the roof after we leave the festival. A po festivalu budou muset spravit střechu. This is sorry? That we will have to do anyway. To bude muset spravit taky. So this is what we want. Tohle my chceme. So let's all give pledge in our own heart and to Prabhupada today and tomorrow when we do Guru Puja. Yes, Prabhupada, I want to do something for you. And let's meet in 3 years. Now it's 2023. Meet in 2026 and let's see what have we achieved. Takže my bychom měli udělat takový slib v našem srdci zítra, dnes nebo zítra při Guru Puja udělat slib Prabhupádovi, tohle to já chci udělat. A potom za 3 roky se tady sejdeme a uvidíme ty výsledky. Srila Prabhupada ki jai.